Dobrý den lidi, natáčí to? Jo, natáčí, dobrý. Dobrý den lidi, budeme si poslouchat Minecraftový songy. Rovnou první, co si pustíme, je tento. Tento balíček mi pomohl začít s keto dietou. Tak to snadno můžete. Legenda vypráví, že jednoho dne se v Minecraftu objeví někdo, kdo jej celý změní. Ten někdo o tom ale ještě neví a dny králování na něho teprve čekají. Možná, že právě ty jsi budoucí Minecraftu král. Ve světě kostek nejsi nikdy zcela sám, každý kousek země je ti dobře znám. Však velké dobrodružství na tebe ještě čeká, tam daleko za kopcem kde končí místní řeka, tam daleko za horami, za zelenou džunglí, tam muselo ti usíne a kvíkové tam loví, tam se sněžnými biomy a oceány sosek, tam dobrodružství začíná, už to cítíš v kostech, natěž nějaké stromy a pokácej stromy, chovej si zbraně a buď ve zlaté zbroji, rozluč se s vlkem a dej s Bohem domů, epická výprava za tvojí Minecraft svobodu. Nekonečná poušť, šťastnice máš furt v zádech, ještě chvíli běž, chce to další nádech. Polomrtvý padáš k zemi a vidíš vesnici, kolem tobě blíží se a ty máš úsměv na líci. Dlouhý čas tu žiješ a staráš se o zahradu, pěstuješ obilí a květiny pro parádu, stříháš ovce pro vlnu a stavíš epic stavby, lovíš ryby z lodě, děláš dobrodružné plavby, místní šaman vypráví tě o drakovi sendu, tužíš stát se hrdinou, co naplní legendu, o rytíři ve zbroji z pravých diamantů, co postaví se sám drvením emigrantů. Též noci o půlnoci zaútočí mobové, vesnice je v plamenech, ale tvé srdce ještě ne. Druhý den ráno z vesnice jsou už jenom trosky, vesničané mrtví a rozbořené kostky. Spoustou srdci vydáš se naplnit svůj osud, v plné zbroji z diamantů jako někdy dosud. Prší, sněží, svítí slunce a tobě je to lahý, postít vesničany, i když cesta je to dlouhá. Běžíš džunglí, výprav zádech, dochází ti síla, musíš ještě trochu zrychlit, páče už dobíhá. Ty jsi totiž ten hrdina, co chce chránit druhý, kromě se k tobě blíží a dosím táhne zuby. V temný jeskyni je noč, krátce svítí, došli ti pochodně, tak to si kámo v řiti. Slyšíš divný zvuky, už se to k tobě blíží, je tu Jirka Papica, ten prodávač liší. Všude kolem láva, blíží se creepři, prej mají vyšší IP, prej jsou zas víc chytří. Unikový plány, když kopeš pod sebe, kam tě dnešní výprava, kam tě zavede. Prokopal se z portálu, co zavede tě k endu, už tak moc blízko, kámo, si naplnit legendu. Stoupíš do něj s odvahou se šípy a lukem, tvůj osud se již naplnil, už dávno nejsi klukem. Co se učil kraftit a kosit zombie v řadě, tisíce endermenů, tak udá hnedka na ně. Proti tobě drak, tak myslíš hnedka pryč, ničíš věže lukem, nemůžeš dělat víc. Přesná mužka přejetí a myše padají v ohni, ještě zbývá drak, no tak střílej a pohni. Jedna rána z výšky, další mezi oči, drak umírá bolestek, tvá výprava tu končí. Když vrátil se z domu, tak si velký hrdina, celý Minecraft slaví, legenda se naplnila. Vesnice znovu stojí, všechno jako kdysi, tvá socha zdobí svět a jídlo zdobí mísy. Za 50 let si vzpomeň na ty časy, kdy kosil si kostce a užíval si z krásy toho světa z kostek, co zaplavil tvůj svět. Jenom ty a Minecraft na další tisíc let. Tak lidi, já tomu dávám 9 z 10, protože se mi nelíbí ten konec, takovej prostě takový nudný, přidám 10 z 10. Napište do komentářů, co by. U každého vám řeknu, napište do komentářů, co byste dali. Takže další song, co si pustíme, teďka nevím, kde to je, Soráč. Český mikrofon po 10 letech. Zkusíme tohle. Total Battle. Play now for free. A mám to za reklamy.
Jsem už o pár kostek starší a v životě hlubš. Venku zima, sníh a za mnou nekonečná poušť. Asi tenhle příběh znáte, protože ho v srdci máte. A kdo ještě nezapomněl, tak ví, jaká hra je ta nej. Mám to prostě rád i po tolika letech. Chci to zase hrát a být zapojený v betě. Láva, diamanty a cesta na lodi dokáže mě hnedka hodit do pohody. Tohle je ten svět, kam se rád vracím. Ten svět, co nezná kruhy. To je ten svět, co se nemračí, nechce nic platit. Nové mapy, DLC ani skiny, Minecraft je prostě jiný. První hra, kterou jsem si sám koupil, byla hra jménem Minecraft. Každý to hrál, dával tomu hnedka lajky a každý byl z toho prostě pav. Celou noc hledal jsem diamanty, co na mě čekali jen tak u lávy. Jenže já nad ránem nevyspán jsem tam spadl a přišel o své krámy. Au, au, a 3 hodiny práce byly náhle pryč. V truhle našel jsem jen kousek mrkve a dřevěný rýč. Tohle je ten svět, kam se rád vracím. Ten svět, co mě nutí hrát dál. To je ten svět po mojí práci, po škole, ráno, večer, když jsem oblečený, svlečen, hladový i sytý, když creeper je partou endermanů bitý. Moje dětství byla tahle hra, náhodné světy, kde jsme byli jen my dva. Tvoje cesta je zároveň i cíl, vzpomínky zůstanou v hlavě díl. Celý YouTube, craftcony i sítě, vzpomínáš, byl jsi ještě dítě. Redstony a pasti na blbečky, útoky, hejterský smečky. Tohle je ten svět, kam se rád vracím. Ten svět pro všechny z nás. To je ten svět, kde jsou i draci. A proto tu hru mám tak rád. Slunce už vychází a já jdu furt dál. Přežil jsem noc napříč všem příšerám. Když jsem to životně neslyšel, myslím, že jsem to neslyšel, buď jsem to slyšel nebo neslyšel, myslím, že jsem to neslyšel. Je to fakt výborná píseň, takže tomu dávám 10 z 10. Je to 2krát, je to s tímto a s tímto. Další song, který jsem to vyskočil, je tento. Hodně si jenom kousek, jo, aby jsem pak ještě slyšel Matrace X Original. MG Fitman na songy. Tak to bude poslední a pak uvidíme, co očekne na songy. Já taky odhodím song. Aby taky. Slunce už přichází a já jdu furt dál. Přežil jsem noc napříčem příšerám. Vlci zazbyli a já postavil 3 vily, doplnil všechny zásoby a ztratil svoje síly. Nejlepší způsob je zabít prase je oheň. Vyhoří a běhá tak 112 olej. Nikdo to nezvedne a tobě hrozí krach. Celý svět z kostek sedí a hraje Minecraft. Neboj se lávy, nás poctiví nepálí. Zaplav si k moři a užívej si slávy. Jsi přeci bůh v tomhle cube světě. Největší makraborec na planetě. Bojíš se pavouku, tak to máš teda smůlu. Raději kopej a obdělávej půdu. Vypěstuj meloun a taky nějaký zelí. Chce se pasovat, ty sedíš na prdeli. Tvůj vlk je hlídá,
Já omlouvám se lidi, to je jasné, že to je prostá píseň, fakt se omlouvám, tam to, já nevím stíhat lidi, jo, omlouvám se, ale to tam prostě bude. To však bída, ty si však v klidu a čeká tě hlína. Enderman furt někde hledá si práci, bloudí jen ve tmě a kostky tam ztrácí. Nazbírej houby, ať nebolí tě kouby, smáčí tě déšť, nech přijde ten den soudný. Venku je bouřka a lítají tam blesky, rodí se monstra, co nerozumí česky. A když se setmí, tak jdou po tobě zombí, skeleton zlý, raději ho sejmi. Umlaď ho mečem a nebo svojí dlaní, vyřeš to rychle a žádný dlouhý straní. Postav si železnici, vyjedna nákupy. Já se fakt omlouvám, já nevím, ale ono tam, já se omlouvám. Prostě pokud to uslyšíte, tak to vypněte to video, jo. Já fakt umím stříhat, hele, já to neumím vystřihnout, takže tak tam bude. Do Teska za rohem, kup něco do chalupy, Ikea nábytek, Minecraft stylu, obohať plotem svojí dvoupatrovou vilu. Je to tvých rukou, ty to hraješ roky, až se ti zjeví sám Spider Jockey. Postav si pec a upeč z ní dort, uloh pár ryb a... Tak to teda bylo pěkně vtipný. Spavné Spider Jockey? Pane bože. To dám 2 minusové body od 10. Bude se lord, bojí se, že tě v tmě dostane creeper. Si na vrcholku hory nastáváš vítr. Brzy těžíš si na ples příšer nebyl zvaný. Ty zase těžíš ocel a bojíš se lávy. Jak zatopit sklep a vypěstovat dýni. Bude to trvat trocha nebo jenom chvíli. Synový hrdina a tak v noci jdeš ven. Je to dost hardcore, už aby byl zas den. Tímhle to nekončí, stačí krátký lak. Umírat žít, můžeš 1000krát. Furt ale nevíš, co je vlastně cílem. Hraješ to stále, až do poslední chvíle. Až jednou začneš hrát a nebudeš to ty. Co? Co? Nějakou jinou, nemáš tu spirálu? Ne. Určitě. Jo, já mám jiný tušky. Já jsem ani neměl tuhle janerušku. No já taky nikdy jsem to neměl v penále. Neměl. Já mám jenom takový ty už. A to je normální tuška, jako strápíte v nízdě. No tak ale já prostě jsem to neměl. Jsem mi říkal o těch papírech. Zase mě s tím zlobíš, že jo? Co? Máš pravdu. Já čas to vezmu. Schovám to, už žádný nedostanu. Proč? Tak koukej, tady, tamhle. To je tak daleko to dát sem do toho. Jo? Tady to je na zemi dokonce, papíry se válejí. To je hrozný s tebou, fakt. Ty ščuně. Já taky mám tady bordel, musím ho vysát. Omlouvám se, lidi, přišel táta. Tak polož kolem sebe bedny TNT. Vyhoď to do vzduchu a pak začni znova. Stvořil si nový svět, co potřebuje Boha. Tak už jdeme na to, je konec úplně. Tak jdeme. Já jsem dal třeba, když jsem dal to, to bude 8 z 10, tohleto. A jdeme na tady to. Welcome to Fishing Travel.
Dneska tady na Gaming Channelu bude neobvyklá reakce, protože jak jste si mohli všimnout, tak pravidelně na mých streamech na kich.com/mgfitman hraju Minecraft. No a extrémně mě to baví, takže vám dneska udělám takovou vzpomínkovou jízdu a společně se podíváme na OG Minecraft songy. Věřím, že spoustu z vás bude spoustu znát, ale taky je možný, že spoustu z vás nebude znát třeba ani jeden. I pro mě bude to novinka, nechával jsem si to schválně takhle od editora poslat, abych se na to nemusel dívat, abych to nemusel hledat, že mi to poslal editor. Napište mi do komentářů po tom, co zhlédnete tohle video, jaký song máte nejradši od kterého tvůrce. No a taky nezapomeňte dorazit někdy na stream na kich.com/mgfitman. Klikni na like, pokud chceš více podobných videí, ty odber se zvonečkem, ať ti neuteče žádný další videjko a jdeme na to. Let's do this. Petardy, prosím. Tak dáme a pánové, jako první si uděláme reakci na Sira Curryho a ještě vám takhle na úvod řeknu jednu věc. Brzo se můžete těšit na videjko se Sirem Jakary. Je to potvrzený a věřím, že se vám to bude extrémně líbit, takže ten odběr se zvonečkem byste vážně měli dát, aby vám to videjko potom neuteklo. Takže klikej na odběr, nic si to nestojí. No a to videjko se Sirem Jakarym budeme natáčet živě, klasicky, protože všechny videa točím živě, streamu úplně každý den, takže každý den mě najdeš na kich.com/mgfitman, tak dodáš. Dámy a pánové, máme tady Minecraftový rybář, nejlepší letní song. Máme tady napsáno, je to jen pro pobavení. Lidi, já budu muset za chvilku jít, jo, tak až přijde táta, tak já se s vámi už rozloučím a budu muset jít, takže pokud to nedokoukáme, třeba udělám druhý díl pokračování, jo, takže tak. Neberte to vážně. Dámy a pánové, jdeme se podívat na první song dneška a je to song od Siru na Curry. Redstoneoví vědci zjistili, že každý Minecrafták si jednoho dne uvědomí, že je rybář. Takže to je nějaký remix na Mike je pan. Farmaření vyšlo z módy. Teď jsem rybář, už si kraftím nový pruty. Teď jsem rybář, tak pozor všichni creepři. Teď jsem rybář, už mě nebavilo těžit. OK, jak je to starý? 5 let a má to 6 milionů views za 5 let? Tak to jsem rybář. Věřím, že si přidáš, ať v Nedru nebo v Endu, v jesky. V Endu jsem by the way ještě nebyl, v Nedru už jsem byl a je to tam extrémně strašidelný, takže v tom Endu je to ještě horší. Tak jsem na to zvědavej. Ničit dole, co vytěžil. Tam měl diamanty, doufám, že je vytěžil. Všim si nechám všechny goldy a redstony, všechny pěkný diamanty. Lesklý emeraldy, zas jsem spadl do lávy. Jo, to se mi nedávno stalo taky. A přišel jsem asi o 30 diamantů. A diamantový brnko. Stejně jsem tu zpátky, chytám ryby Minecraftový. Jsem rybář. Chytám hlavně, když prší. Jsem rybář. Ono padá víc ryb, když prší? Nebo jakoby plave víc ryb, když prší? Nebo jak to funguje? Dokud se můj prut nezničí. Jsem rybář, ryby už do pece frčí. Jsem rybář. Na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Mám na sobě OK, dobře, no. Zlatý. Na. Já jsem na. rybář Minecraftovej. Na. Už jsem mě i Tady to jsou pěkný šulini, ty creepři, teda, jako vám řeknu. Jsem na něj nedávno umřel, protože mi šel záda, nevěděl jsem o něm. Na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Mám na sobě armor zlatý. Na. Jo, mám na sobě armor zlatý, pozor. Já jsem rybář Minecraftovej. Na. Tam rovnou udí ty ryby. Už se mě i creepři bojej. OK. Alex má železný boty. Chvilku lidičky, počkejte, jenom se budu ukázat, kdy to bude. Tak lidi, jsem tady. Říkal jsem minut, že by to mělo být nějak být. 22, kolik to trvá? 3 minuty. 25 minut. Fakt jo, to není možný. Já enchantovaný pruty, těžím ty diamanty, padaj mi do pohody. Já nejsem jako creepři, nevybuchuju rád, co by mi řekl Steve.
tento už chtěl vzát. Že se na to. Miluju diamanty, stejně jak meče zombie, miluju efficiency, to se mi to těží. No nic. Chytil jsem kožený boty, na nich pěkný enchanty. Dost mi Počkej, to můžete chytit kožený boty s nějakýma jako enchantama, to ne. Jako můžete vylovit jakože, jako item nějaký takovýhle, jako cože. toho hladový, ryby dávám do pecí. Lovit jdu ještě jednou, tentokrát s návnadou, ryby mi Já jsem to v životě neslyšel, čete, poprvé to slyším. chytat nejdou, enchanty mi nepomůžou. Pletu si prut s tyčkou, lososa s touhle rybou, špatně mi je najednou, ty ryby neuplavou. OK, tohle bylo docela dobrá fráze. Hele, rybář a creepři. Asi tak 10 minut, brambory jsou ještě tvrdý. Jo, jasně. Tak ti to ale říkám, tak ty pampíry dej do toho koše. No jo, dobrý. Ty potom válíš, ty pak máš pyžamu od čokolády. Nemám. Jsem ti ho vypral, ne? A jo. Já ti dám, no jo, to uvidíš. No jo. No jo. Já jdu na záchod, jo? Ahoj. Jsou Minecraftový rybář je nejlepší. Lidi, já se omlouvám, ale musím být teďka na záchodě, protože táta by mě jinak rušil. Letní Minecraftový jsou v Československu. Protože je jedinej. Tak pojď rybařit a třeba chytíš nějakou dobrou enchantovanou knihu a hola hej, like mi dej, protože na. Protože na. Já jsem rybář Minecraftovej, na. Mám na sobě armor zlatý, na. Já jsem rybář Minecraftovej. Rybář Minecraftovej ve stylu. Okay. Na. Už se mě i creepři bojej, na. Čo jezdí na praseti, what the Já hell? jsem rybář Minecraftovej, na. Mám na sobě armor zlatý, na. Já jsem rybář Minecraftovej, na. Už se mě i creepři bojej. Za mě třeba 8 z 10, jakoby. 8 z 10, líbilo se mi to, nebylo to vůbec špatný. Kdyby zajímalo, kolik Siriakery mu bylo v té době, co to dělal, protože tam zní fakt jako úplně mladounkej nějaký týpeček, prostě kolem 20 třeba. Tady máme další a máme tady kompilaci nejlepších českých Minecraft písniček, jo. Na průzničkej klebe, jak by přišel svatý král, sedí milénium, je to bambusovej král, kdyby mu chtěl někdo jeho bambusu krásnat, tak se zvedne a půjde mu prdel nakopat. Cože? Bambusový král, co ti půjde prdel nakopat. Bambusu je to král, bambusu je to král. No a každý pátek večer dělá fotiny, která bambus Karla zakopává do hlíny. Počkej, cože? To dobe pohřbil zaživa. Ty pavouk trhla bambus nohou klupavou. Milénium na něj letí se svou lopatou. Bambusu je to král. Jaký pohřbívá všechny zažívat, cože? Bambusu je to král. A všechny slepice, co mu občas bambusolaj, rychle najde, vykuchaj, když se mu schovaj. Perimetr obrany kolem bambusu on má. A s nikým se nedělí, ta svině lakomá. Bambusu je to král. Bambusu je to král. A tak na To je těžce crazy, jakoby. trůnu celý den sedí, na svůj bambus velikej všechen čas prohledí. Říkám vám to pořád a řeknu to zás. Nenazte bambusáka, jinak je po vás. Dobře, no. Bambusu je to král. Král bambusu, ty vole. Bambusu je to král. Bambusu
je to král. Tohle bylo mega dobrý, hejče, to je takových 9 z 10 klidně. Ten jeden bod dávám pryč kvůli těm nadávkám, protože mám rád, když je to family friendly, takže 9 z 10, jeden bod pryč kvůli nadávkám, hodně super. Kolik od vás to mělo z 10 tohleto? Tak další. Ty jaký palác, kámo, postavený, cože? Klikni na ten odběr, brácho, dělej šup. Tak co tady je? Legenda vypráví, že jednoho dne se v Minecraftu objeví někdo, kdo ji celý změní. Ten někdo o tom ale ještě neví a dny Není to MG Fitman náhodou, nejsem to já? králování na něho teprve čekají. Možná, že právě ty jsi budoucí Minecraftu král. Cože, kámo, jaký predikt? No nic. Ve světě kostek nejsi nikdy zcela sám. Počkej, cože, to je naspívaný, jo? Každý kousek země je ti dobře znám. Však velké dobrodružství na tebe ještě čeká. Tam daleko za kopcem, kde končí místní řeka. To je hrozně hezký, cože? Tam daleko za horami, za zelenou džunglí. Tam oceloti usínaj a kvíprové tam loudí. Tam za sněžnými biomy a oceány sosek. Tam dobrodružství začíná, už to cítíš v kostech. Natěž nějaké suroviny a pokácej stromy. Ukovej si zbraně a buď o zlatavé zdroji. To je top, cože? S vlkem a dej s Bohem domovu. Epická výprava za tvojí Minecraft svobodu. Nekonečná pouť, šťastnice máš furt v zádech. Ještě chvíli běž, chce to další nádech. Polomrtvý padáš v zemi a vidíš vesnici. Kolem tobě blíží se a ty máš úsměv na líci. Dlouhý čas tu žije. Jako nechci nic říkat, jo, ale to nemá chybu, cože? To je fakt skvělý, kámo, já to neznám, to je poprvé, co slyším a je to skvělý. Staráš se o zahradu, pěstuješ obilí a květiny pro parádu. Stříháš ovce pro vlnu a stavíš epic stavby. Lovíš ryby z lodě, děláš dobrodružné plavby. Místní šaman vypráví. To je promakaný, jakože to je tak dobře promakaný, i ty rýmy, jak to do sebe krásně zapadá a všechno je z té hry, je to skvělý. Od rakovy sendu, toužíš stát se hrdinou, co naplní legendu. O rytíři ve zbroji z pravých diamantů, co postavíš se sám endermením emigrantů. Téže noci od... Co to je? Proč tam je tolik příšer? Útočí mobové, vesnice je v plamenech, ale tvé srdce ještě ne. Druhý den ráno z vesnice jsou už jenom trosky. Vesničané mrtví a rozbořené kostky. Spoustou srdci. To je smutný, kámo. Proč mu to tam vypálili? Ty vydáš se naplnit svůj osud. V plné zbroji z diamantů jako někdy dosud. Ty vydáš se naplnit svůj osud. V plné zbroji z diamantů jako někdy dosud. Já jsem zhrozil, jak to skončí, čet, hej. Sněží svítí slunce a v tobě je to laký. Pomstí vesničany, i když cesta je to dlouhá. Běží džunglí, výprav v zádech, dochází ti síla. Musíš ještě trochu zrychlit, páč tě už dobíhá. Ty jsi totiž ten hrdina, co chce chránit druhý. Době se k tobě blíží a dosytáme zuby. To je creepy tohleto. Do třetí pochodně, tak to si kámo vřetí. Dal bych tam jako jiný slovo, ale jo. Dobře. Se to tobě blíží. Je tu Jirka Babica, ten prodavač lyží. Proč tam je Jirka Babica a prodavač lyží? Z jakýho důvodu? Všude kolem láva a blíží se creepři. Prej mají vyšší IP, prej jsou zas víc citří. Unikový plán je, když šopeš od sebe. Kam tě dnešní výprava, kam tě zavede. Doufám, že ne někam do lávy. Prokopal ses k portálu, co zavede tě k endu. Už tak moc blízko, kámo, si naplnit legendu. To je portál do endu, tohleto, ček? Takhle vypadá portál do endu. Jo? What the hell, kámo, cože? To je hustý, co? Tak to se extrémně těším, až tam budeme někdy. Vstoupíš do něj s odvahou se šípy a lukem. Tvůj osud se již... Potřebuji
potřebujeme luk, jo, chat. Ideálně potřebujeme šípy a luk sebou, jo. Ten nejlepší. I krásko, okej. Naplnil už dávno nejsi klukem, co se učil kraftit a kosit zombie v řadě, tisíce endermanů, Tak tohle je moje noční můra, kámo. Já se nejvíc ze všeho asi z celého Minecraftu se bojím těch endermanů. A neříkejte mi, že v tom endu je tolik endermanů. Tak tam nejdu nikdy. Ale když dáš odběr se zvonečkem, tak tam půjdu. Kokos. hnedka na ně, proti tobě drak, tak Cože? myslíš hnedka pryč, ničíš věže lukem, nemůžeš dělat víc. Přesná mužka přeje ti a věže padají v ohni, ještě zbývá drak, no tak střílej a pohni. Jedna rána z výšky a další mezi oči, drak umírá v bolestech, tvá výprava tu končí. Když vrátil se z domu, tak si velký hrdina, celý Minecraft slaví, legenda se naplnila. Vesnice znovu stojí, všechno jako kdysi, tvá socha zdobí svět a jídlo zdobí mísy. Za 50 let si vzpomeň na ty časy, kdy kosil si kostlivce a užíval si z krásy toho světa z kostek, co zaplavil tvůj svět. Jenom ty a Minecraft na dalších 1000 let. Kámo, tak tohle, to je 10 z 10, cože? Já jsem zvědavý, jestli tohle ještě něco, jako předčí, jakože jestli tady bude ještě něco lepšího než tohle, protože tohle bylo neskutečně, ale neskutečně hezký. Skvělý. Na jednom serveru jsem si kraftoval, pak tam přišla dívka. Máme tady nějaký love story song, OK, dobře. Se zamiloval, na eventech nám to fakt dobře klape. Říkám si, už se klape, poznej na rande. OK, to jsem byl já včera, dneska. Jsem furt jenom kopal, tak to teďka budu furt používat, chat. A kopu dál, v Minecraftu za tebou, teď kopu sám díru svou. Kopu dál za tebou. A kam kope, ona je někde schovaná? I když se logneš, radostně Vysněná láska join the game, OK. mám úsměv v rtech a mačkám klávesu a píšu ti pémko, snad je tu hospoda, půjdeš se mnou na pivko, tak zní má nabídka. Kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou a kopu dál, Minecraftu za tebou, teď kopu sám díru svou. Kopu dál za tebou. Peču ti dorty z lásky ve všech svých pecích, jen pro tebe teď bije mých 10 srdcí. Fakt úplně dort? Máte stejně hranaté tělesné křivky. Cože? Mně se snad líbíš víc než jiné dívky. Co to je? OK. Kopu dál, Kopu dál. svůj krumpáč držím v rukou a kopu dál, Minecraftu s tebou, teď kopem dál díru svou. Kopem spolu za sebou. Nice. 8,5 z 10, moc hezký, moc hezký. Ten předchozí byl fakt lepší, hele. Co tady máme dál, schválně. No to teda. Nebudu se k tomu vůbec vyjadřovat, dámy a pánové. Šílenost. Necháme jim tam i kredit. Zajímá vás, jak funguje dieta Ketomix?
Ketomix. To je rychlá a snadná cesta, jak snížit svou váhu bez hladu a cvičení. S její pomocí zhublo už více než 100 000 zákazníků. Jídla, která dorazí až k vám domů, mají minimální obsah sacharidů. Jenže ty tělo potřebuje proto, aby mělo energii, a tak si samo poradí. Necháme jim tam i kredit. No tady další song. Mý vlastní kámoši známý. Co to je? Tady mám nějaký rapy Minecraftový. Počkej. Mám tady Minecraftový rapy. Mý vlastní kámoši známý holku a tak. Teď je však mi půjdou v Minecrafta. Když mě zajímaly party, kluby, pivo. A teď už jen co mentovi se přihodil. A už ani nenosím žádný socks. A každý den jedu Minecraft box. Minecraft znáš, to je vážně skvělá věc. Přežitost bez Iron Swordu, tomu říkám mes. Za MCčkem bych si byl celý dny a věky. A už mi lezou brkem ty rodičů heky. Matka mě řve a otec mě pije. Však jediný, čeho se bojím, jsou zombie. Minecraft svět, není žádný mes, tak kryšle. Co to je, kámo? Co to je? A hned a připoj se hned. Minecraftu si borec, jo, to si víš. A nikdy není konec, to ty víš. Ze stounu meč a na trošky uhlí. Všichni zomboni dávnou štuhli. Největší dík v tomhle kosmosvětě budu. Postavil si největší house ve tvoru sudu. Avšak jedinějšího mám teďka přítel. Je za mnou stojící, cítící creeper. Zlato, tím pohráváš. Kopnu mi je přes zlatý kupáč. Cože? Jak to moc spál tím TNTčkem? Nějakou železnou rudu, s tím nikdy nezažiješ, kámo nudu. A pak přijde to, co jak litr morfia. Jo, sranda začíná, když tady ty a Minecraft svět, není žádný net, tak kryšle na net a připoj se hned. Minecraft si borec, jo, to si víš. A nikdy není konec, to ty víš. Že byl to jen sen a teď jsem zrcem, že žádný net, tak kryšle na net a připoj se hned. Minecraft si borec, jo, to si víš. A nikdy není konec, to ty víš. Ty krásko, dobrý old school, dámy a pánové. Ale vy jste to nepřecenili, takových 7,5 třeba z 10. Víš, možná třeba 7 z 10. 7 z 10 tohleto. Tak máme tady další Minecraft song. Se už vychází a já jdu furt dál. Tohle jsme poslouchali lidi. Že se noc, čečen příšerám. Vlci zas byli a já postavil 3 byly. Doplnil všechny zásoby a ztratil svoje síly. Nejlepší působy, zabít prase, oheň. Vyhoří a běhat, tak 112 boj se lávy. Na post největší makraboj. Se pasu a ty sedíš na prdel. Já jsem si říkal, že bude nezaměstnaný, nic nikde dělali taky. Jensky, rodí se moc to rychle, žádný chalupy. Tam vy stejně zajímalo, vy lidi, co jste začít creeper je fakt strašný. Za to vysklep a vypěstovat jiní. Noci jdeš ven, je to dost hardcore, už aby byl zas den. Tímhle to nekončí, stačí krátký lak. Umírat žít, můžeš 1000krát, furt ale nevíš, co no, když nehraješ to do vzduchu a pak... Za mě fakt hezký, dávám tomu 9 z 10. Na ten 10 z 10, ten jak tam byl, tak ten byl fakt úplně suprovej, dámy a pánové. Nějaký hranatý bloky existujou. Je jedno, jestli miluješ noče, nebo mýtického hero Bryna. Tak pozvedněte krumpáček. To je, hej, uvědomujete si, že většina z vás, co sledujete tohle video, jste nebyli ani na světě, když vyšel tenhle song? Bloky jsou prostě víš? Co to je za stavby? Nejlepší kámoš mi před rokem ukázal jednu super hru. Koupil jsem kód a když jsem se lognul, byl to obří svět z kostiček. Zvednul jsem render distance a řekl, postavíme epický bunkr. Střecha nad hlavou a dřevěný dveře, tehdy jsem Minecraft je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád těžím cobblestone, diamanty a redstone. Minecraft miluju, je to lepší svět než ten, ve kterým žiju. A hlavně tam nejsou žádný bossy. Chci žít ve světě Minecraftu. Chci žít ve světě Minecraftu. Chci žít ve světě
napište mi do komentářů, jaký song se vám líbil nejvíc. Mějte se hezky a dej odběr s dnešním šéfe. Let's go! Když vás dět... Tak lidi, tohle bude, omlouvám se, ale konec. Doufám, že jste si to užili, dejte like, odběr, zvoneček, bude to všechno. A uvidíme se zase někdy později. Tak, ahoj. Počkat. Dejde tak jo, tak počkat.